Tak já myslím, že to, co jsme si přece vzali v tom, do toho utkání s čím jít, tak jsme v podstatě od počátku plnili. Nicméně nevyvarovali jsme se jakoby chyb v útočné fázi, kde jsme postráceli pár balónů a z toho hrozil vlastně párkrát soupeř plus nějaký standardní situace. Jinak si myslím, že po celou dobu ta naše hra měla parametry, hlavně v té útočné fázi, dobře jsme hráli přes křídelní prostory, z čehož potom pramenila vlastně první branka, kde vlastně Dan Holce krásně zatáhl balón, dal ho pod sebe a Milan Petržela to dohrál. Jenom škoda, že už jsme první poločas nenavýšili, protože jsme tam měli další dvě velice dobré šance, ať už to byl Kalabiška Honza, a nebo to byl zase Milan Petržela, kde zase po Holci ho vlastně krásným centru do kapsy, tak trefil břevno. Myslím si, že i v té 16 jsme se mohli chovat víc důslednějc, víc důraznějc a dohrát tam některé situace líp. Myslím si, že druhý poločas pokračoval ve stejném duchu, že soupeř hrozil hlavně z nakopnutých balónů, z nějakých odražených nebo ze standardních situací vlastně. A my jsme se zase dostávali třeba do dobrých prostorů, do dobrých pozic a jsem rád, že potom jsme to korunovali vlastně ještě dvouma gólama, i když si myslím, že tam zase byly prostě prostory a šance na to, aby jsme ještě to skóre navýšili. Nicméně je to prostě jenom zase poločas, protože myslím si, že v tom Švédsku nás čeká velice bouřlivý prostředí a že to bude těžký zápas a musíme si dát pozor, aby jsme opravdu pečlivě vycházeli zase z té defenzivy, aby jsme si nenechali třeba brzo dát gól a vlastně protože každý obdržený gól samozřejmě potom přináší nějaký problémy, takže jsem rád, že jsme do toho dobře vkročili, ale je to jenom první krok a další práce tvrdá je ještě před náma. Děkuji za hodnocení prostoru, vaše dotazy, poprosím vždy do mikrofonu, pokládejte dotazy. Tam se, už jsem čekal, že Mara Zahalí nastoupí, ale tak zázračně se uzdravil, nebo spíš jste to jako, že tajili, nebo jste schválně říkali tu prognózu jako takovou pesimičtější, nebo jak se dokázal tak rychle? Tak vždycky uzdravit? Se jakoby říká takováhle koordinát, je to přece jenom takový, je to klíčový hráč a nemusíme prozrazovat úplně všechny věci prostě před tím zápasem, takže ani to po mně nechtějte a ani to dělat nebudu, takže prostě my jsme rádi, že Márovi se to takhle povedlo vlastně uzdravit se, protože jste viděli dneska, že prostě jak to důležitý hráč je, protože si myslím, že zase jak v té ofenzivní činnosti, kde jsme na to zvyklí, že rozdává balony, že se stará o standardní situace, o takovýhle věci, tak ale hlavně i v té obrané, prostě v té organizaci, v tom středu pole, v čtení hry, vlastně v dostupování vlastně velice důsledný, takže myslím si, že jak říkám, a už jsem to říkal vlastně jednou, že pro to mužstvo je to cenný hráč a dneska to bylo vidět. Ještě se ptám, ve druhé půli jste ten tlak ještě stupňovali, přišlo ti třeba, že máte víc sil, protože oni opravdu nevěděli, co mají hrát chvílemi, na konci to bylo úplně zjemné. Tak ono to pramenilo z toho, že jsme měli na kopačkách hodně balóna a v podstatě ten soupeř o něj musel bojovat, musel běhat vlastně hodně, takže souhlasím, že to měli asi plný zuby. Myslím si, že i jsme je donutili třeba tím pressingem, vlastně, že většinu balónu museli nakopávat, že v podstatě nic nerozehrávali, to znamená, že jsme se dobře dostávali potom do otevřené obrany a hlavně ten druhý poločas se toho dalo jako dobře využít. Tam jednu věc jsem si správně všiml, ty jsi změnil rozestavení, že jo, během první půle. Co tě k tomu vedlo ten gól? Během první půle ne, změnil jsem rozestavení vlastně, až když přišel na hřiště Dosky s Tomičem, tak jsme změnili rozestavení, protože soupeř ho změnil taky, to znamená, že jsme šli do tří, ale to rozestavení vlastně čtyřkový zůstávalo do té doby, takže jenom jsme si tam pár nějakých věcí jakoby řekli, co musíme zakrýt, co ne, ale rozestavení jsme změnili, ale až vlastně v to, když to změnil soupeř. Ale já jsem si všiml, že Daníček hrál pak jako před stoperama. Daníček hrál před stoperama, to byl jeho úkol, ano, od začátku utkání vlastně, protože ten Stefanelli hrál hodně pod tím Gidetym a chtěli jsme vlastně eliminovat jeho odskokování do těch meziprostorů a tak, aby se s ním Daníček vždycky navázal vlastně a vyhrál ty osobní souboje, takže tam to byl záměr. Ještě se tam štrkal do televize, ale golman dneska vypadal velice jistě, tak
Vzal si to k srdci třeba, myslíš? Zase podle toho prostě člověk pozná, že jo, jestliže je nějaká kritika, ten hráč to veme správným směrem, tak si myslím, že jak ta kritika padne na dobrou půdu, tak samozřejmě i ten hráč potom, ta jeho výkonnost prostě půjde nahoru, protože se bude víc koncentrovat, bude se víc soustředit na ty inkriminované situace a dneska, jak jsem říkal, Filda zapadl do toho koloritu celého toho týmu, protože ten tým prostě makal celý, jo, a takhle já si představuju přístup vlastně k těm utkáním a znova se jenom potvrzuje, že vlastně třeba v té lize, ať už to bylo v Brně, v Budějovicích vlastně, tak jsme nebyli dostatečně důslední vlastně a nebyli jsme dostatečně vlastně koncentrovaní na takový ten náš optimální výkon a my od toho se musíme odrazit a dneska zase bylo vidět, že prostě celý ten tým šlapal a podal v podstatě, jako by ty hráči podali nějaký nadstandardní výkon a tam tudy vede cesta prostě a myslím si, že ten tým má právě na to, i jsme vsadili možná na tu zkušenost vlastně v té počáteční sestavě, tak aby jsme vlastně dobře odstartovali a aby jsme dobře začali v tomhle. Se ještě zeptám na vlastně Siňanského, ten vás zachránil už v Budějovicích, dneska zase tam vstoupil gólem, zpevňuje se ta jeho pozice v týmu, třeba dnes už byl první střídající, tak jak jsi třeba spokojený s tím a progresem? To je to nějaká náhoda jenom třeba, jestli do toho dostalo těch šancí? Tak náhoda to není, to gólový hráč je, on umí, on má, on v podstatě jakoby asi už by dostal příležitost od začátku, ale má trošku problém s obranou fází vlastně a s tou organizací, že to ještě úplně nepojal, ale myslím si, že je to hráč, na kterým se dá jakoby pracovat. Je to úžasně pozitivní kluk a naslouchá těm věcem a třeba i tu šanci dneska si prostě zasloužil jako první náhradník, protože vlastně v těch Budějovicích tam naopak vlez dobře. Jo, je velmi pozitivní, nemusíte ho, i když střídá, prostě tak je to pozitivní hráč. Jo. Někteří se tvářejí, když jsou na lavice, tak se tvářejí trošku hůř, ale on to bere tak, jak trenér si představuje a potom to vypadá i takhle na tom hřišti. Dneska jsi nemusel mockrát startovat z lavičky směrem ke hřišti, tak užíval si tu atmosféru a byl to ten zápas, na který se zase bude dlouho vzpomínat? No, bohužel vlastně, když byla ta atmosféra nejlepší, tak si myslím, že jsem právě už z té lavičky startoval, takže nějakým způsobem jsem si to nebyl, protože se blížil konec zápasu a nechtěl jsem, aby jsme dostali gól, byly tam nějaké věci, které jsem měl co říct vlastně a měl nějakým způsobem a tím, že byla taková atmosféra, nebylo slyšet, no tak jsem musel různě gestikulovat a křičet a takovéhle věci, takže ale atmosféra jakoby parádní. Mě jenom prostě mrzí, že já nevím, já si myslím, že ať už je to, že jsme, já vím, že jsme jako v menším městě, ale já si prostě přeju, aby na takovýhle zápasy bylo vyprodáno, aby tady byl prostě plný dům a to z mýho pohledu je škoda. Já musím pochválit zase samozřejmě ty lidi, co tady byli, tak byli úžasní, fandili super, ale já prostě čekám, že ty lidi nám pomůžou, že přijdou ještě ve větším počtu. Pane Sedíku, abych se ptal ještě k tomu Havlíkovi, navázal bych, přišlo mi, že vedle něho rostlo výkony třeba Trávníka. Jste to viděl, že samozřejmě. Se nějak víc odvázal. Samozřejmě, tak to se nabízí, protože vlastně, jestliže tam přijde kvalita vlastně, tak je jasný, že i ten výkon toho Trávníka, protože zase Mára dokáže na sebe navázat nějaký hráče, dokáže tomu Trávovi vytvořit prostor, dokáže vlastně s ním jít do dobrý kombinace vlastně, takže myslím si, že je to samozřejmost, že to takhle je. Říkal jste defenzivy, říkal jste, že jste tam dělali předtím ty chyby, dneska jste je tam teda neviděl, nebo bylo tam něco? Ne, já jsem říkal, že dneska jsme tam taky měli ztráty vlastně na útoční polovině. A myslím, ta nedůslednost tam v tom vápně nebo tak? Ta nedůslednost byla daleko menší, jakoby byly tam nějaké jakoby takové střípky, ale to se prostě v tom zápase stane. Viděli jsme tam vlastně v závěru utkání nedohoda vlastně golman Ozy, jo, nějaký věci, standardní situace první poločas, kde vlastně prošla až k Filipovi vlastně do brány, ale plus vlastně ten break, co tam byl, já nevím, asi v pátý nebo v šestý minutě, kde Dan Hunce ztratil balon, takže takový ty střípky tam byly, ale to myslím, že patří ke koloritu toho utkání a na druhou stranu tomu to jakoby spoustu věcí vlastně uhrálo, odražený balony, prostě vyhraný osobní souboje, takže určitě jsem byl dneska spokojenější než v té ligové části. A ten výsledek, ještě bych se ptal, je pro vás takový vysněný, jako 3-0 to? Pro mě, já jsem říkal, že pro mě není nic vysněný, je to prostě důležitý první krok a my jsme to dobře nastartovali. Teď samozřejmě máme nějaký první krok, který nám vyšel, ale nám musí být i ten druhý. A vlastně nám velí se na to maximálně skoncentrovat, maximálně připravit a vlastně jít si za tím svým snem a cílem. Dobrý den, trenére, já se ještě zeptám na
výkon Milana Petrželi, švédský trenér, tady mluvil o tom, že od 60. minuty byli jejich hráči unavení, tak co jste říkal na 39-letého Petrželu? Milan byl úžasný, dneska byl úžasný, prostě jako by to... 39 let a zahrát takovýhle pohárový zápas, to je prostě, to se jen tak nevidí a musím před ním smeknout klobouk, protože ten výkon byl opravdu perfektní. I směrem do defenzivy, prostě zpátečka, všechno a tohle, takže nebojí se něco udělat, prostě nebojí se vytvořit přečíslení, je rychlej s balónem a všechno, takže určitě mu pomohl ten gól, co vstřelil a škoda, že mu to tam ještě nespadlo jednou, ale jak říkám, ten výkon byl velice dobrý. Do mikrofonu poprosím. Ne, já slyším, to je v pohodě. Teď vás čeká Liga v Olomouci, jak bude těžký přepnout na ligu mezi tím odvetným zápasem, který bude o všechno podstatě, o ten postup. Tak je to takhle, my s tím počítáme, že to takhle je, že ten program je prostě náročný. Samozřejmě, že to bude, Olomouc je nepříjemný soupeř s výbornýma trenérama, známe se vlastně, ty mužstva vždycky vlastně to bývá, ty zápasy bývají vyrovnaný, bývá to o gól, je to takticky provázaný, je to hodně o osobních soubojích, tím, že se ty mužstva znají a nic si nedarujou, takže víme, co nás čeká, uvidíme vlastně, co zase uděláme se sestavou, jak to promícháme, co uděláme a myslím si, že zase, jestliže to třeba trošku zase promícháme, tak jak to bylo, jak jako bylo v těch utkáních s Hradcem nebo s Budějovicem, ale vždycky se to snažíme namíchat tak, aby zůstala nějaká osa mužstva, kostra prostě a zase na druhou stranu je potřeba vidět, kdy ty hráči už mají třeba třetí, čtvrtý celý zápas, tak vlastně už je to potom náročný a musíme je taky pošetřit, protože my si nemůžeme dovolit nějaký dlouhodobější zranění, protože ty kádry nemáme takový jako třeba Sparta, Slavia nebo Plzeň, takže my o každého hráče, kdybychom přišli, tak samozřejmě pro nás to je potom problém. Já jsem slyšel několikrát ty zápasy, že třeba Milan Petržela s Holcim, že si dobře vyhoví, když hrají na opačných křídlech, že často si nahrávají do šancí. Je to nějaká chemie mezi nimi nebo něco nacvičeného nebo nějaká intuitivní věc, že se dostávají takhle blízko k sobě, když v podstatě jsou na druhé straně hřiště? Naši hru máme založenou na nějakých principech, na nějaké spolupráci, na nějakých prostě věcech, automatismech a tohle patří prostě k tomu. Myslím si, že co se týká zrovna této spolupráce, tak někdy je to až moc, ale dneska to vyšlo skvěle, takže jsem za to rád. Jedna možná věc, která zase ti vadí, že třeba ti krajní věci, ať jsou aktivní, tak nemají ty góly a body, co měli v minulé sezóně, když Rambo dneska takový šťastný gól, tak je to takové mínus na tom, že prostě třeba ten Rambo i ten Kali měl dneska spoustu šancí, které ty situace řešil za mě asi špatně, tak je to taková malá kaňka nebo něco, co ještě se dá zlepšit? Já si myslím, že tohle to zase, že je to otázka potom té kvality na těch posledních vlastně 20 metrech a ten Kali prostě, co se týká té nahrávky, tak to víme, že s tím někdy problém má. Do toho zakončení se tam dostal, v první fázi to vyřešil dobře, ale pak ještě jako si myslím, že zbytečně nahrával, že to měl třeba prorvat tou pravou nohou, měl to zkusit prostě, ale zase to řešení nebylo úplně jakoby špatný. Rambo gól dal vlastně, měl tam ještě další přihrávky, staral se nám o tu útočnou fázi a tohleto, takže já bych to viděl, tak musíme vidět taky ten kontext, jako třeba to, u toho Ramba je to o tom, že Rambo neabsolvoval celou přípravu, ten Rambo se zapojil vlastně herně až na herním soustředění a samozřejmě on ještě nemá takovou formu, jako měl třeba na jaře, takže i proto možná třeba ne to. A já věřím, že se může zvednout jenom tím, že bude hrát, vlastně, že bude hrát pravidelně. A já potom věřím, že to je tak zkušený hráč společně s Kalim, protože tam si myslím taky, jakoby my jsme ho ze začátku využívali na postu toho útočníka a budou i varianty, kdy tam třeba jakoby bude zaskakovat, ale zase on se vrátil teď na postu beka, tak mu dáme prostě nějaký čas a prostor pro to, aby vlastně si tam zase zvyknul. Takže já bych v tom neviděl nic špatného, naopak si myslím, že ta jejich podpora dneska byla velmi důležitá jakoby do toho utkání. Pokud to byl poslední dotaz? Určitě bych si přál, aby ty věci byly ale přesnější, co se týká ty finální fáze podobou. Poslední dotaz.